Takže konečně nám dorazila novinka od firmy Evanix a je to semiautomatická pistole Evanix Viper, kterou jsem vám ukazoval již na videu z výstavy v Americe SHOT Show, kde jsme ji měli poprvé v rukách. A teďka už konečně nám dorazila první zásilka a můžeme je otestovat a půjdou brzo již do prodeje. Jedná se o drahší zbraň, protože je to asi první pistole, kterou jsme měli v rukách v semiautomatickém provedení a cena bude někde kolem 29 000 a pojďme se na ní podívat trošku blíže. Mám tu dva modely, protože jeden už máme natlakovaný, kde vám nebudu moct ukázat všechno a tady máme model, vlastně stejný model, akorát není tam zatím tlak, není tam vzduch v kartuši. Zvláštnost u této zbraně, já si vezmu ten nenaplněný kus, je, že vlastně kartuše, která obsahuje vzduch, tak je tady vespod a potom ještě tady kolem hlavně. To znamená, když to odšroubujeme, pokud tam není zrovna natlakovaný vzduch, tak se to dá odšroubovat a hezky uvidíte hlaveň a uvidíte vlastně takovou kartuši, která v sobě taky má dostatek vzduchu. Vy si musíte dát pozor v případě, že si tuhle zbraň u nás objednáte a nebude natlakovaná, tak vždycky zkontrolujte před prvním natlakováním dotaženost tady téhle vrchní kartuše a potom také dotaženost tohohle vypouštěcího šroubu. Až jsou obě dvě tyhle věci dotažené, tak můžete zbraň pohodlně nafouknout. Takže já to dotáhnu. Délka hlavně, tu jsem vám ještě neřekl, ta je 165 mm a na konci hlavně máte krytku, po odšroubování je klasický 1,5 UNF závit, to znamená, můžete si tam zase našroubovat jakýkoliv moderátor zvuku a ono to stlumí hlasitost toho výstřelu. Na spodní části zbraně je umístěna spojka na quick fill konektor. Je to standard, který teďka zbraně od firmy Evanix mají, takže je to standardní konektor. Tady tohle okýnko to ukazuje vlastně, jestli je zbraň natažená nebo není natažená a v případě zaseknutí, tak vám to taky ukáže pozici toho bicího kladívka. Ze zadní strany zbraně máte umístěný šroub a při dotažení šroubu může dojít ke zvýšení výkonu. Základním parametrem, ještě to budeme testovat samozřejmě v tomhle videu, ale ten výkon by měl být u ráže 5,5 až 6,35, něco kolem 20 joulů, to znamená 21 až 24 joulů. Uvidíme, kde bude potom realita při tom testování. My je dovážíme v rážích 6,35 a 5,5. Co se týká kapacity výstřelu, tak v tom plném výkonu u ráže 5,5 vystřelíte zhruba 14 ran, a u ráže 6,35 zhruba 12 ran. Vlastně tady vidíte, u každé zbraně bude obsahem balení budou dva zásobníky, což ten počet výstřelů zhruba v tom plném výkonu odpovídá těm dvou zásobníkům a potom musíte tu kartuši znovu dofouknout. Také v rámci balení je ten quick fill konektor, hned vám to ukážu, takže i ten konektor tam máte v balení. A potom nějaké základní okroužky v případě úniku vzduchu, abyste si je mohli nahradit. Součástí každé zbraně jsou pevná mířidla. Já si myslím, že to je fajn na střílení, po případě si zbraň můžete vybavit jakýmkoliv kolimátorem. Puškohled podle mě na to není vhodný, ale je to vlastně pouze na vás, čím si tu zbraň vybavíte. Pojistku vidíte tady z boku, kdy je pozice fire nebo safe. Takže je to velice jednoduché ovládání a ta pistole samotná je o dost těžší než standardní pistole, protože je to semi-auto provedení a ta váha je někde kolem 1120 gramů. Jo, takže kolem 1,2 kg do 1,2 kg. Abych byl upřímný, na první pohled se mi ta zbraň moc nelíbila, ale potom, jak jsme už ji chytli, jak jsem ji viděl teda na prvních obrázcích, tak se mi zdála, že to je zbraň jak někde z kosmu, strašně moderní, ale teď, jak ji vidím ve skutečnosti, nebo když jsme ji viděli na SHOT Show, tak už bych o ní řekl, že je pěkná. A co se týká střelby, už vyšly nějaké testy v Americe a samozřejmě výrobce to testoval, posílal nám videa
a zatím to vypadá, že je opravdu na to, že to je semiautomatické provedení, tak je dost přesné a nedochází k zasekávání, čímž trpěly nějaké dřívější pokusy o semiauto pistole i dlouhé zbraně. Takže uvidíme, to se všechno ukáže v tom testování. A natažení vlastně zbraně je velice jednoduché, pouze to natáhnete dozadu a zbraně je natažená, nabitá. Jo, akurát tam samozřejmě musíte mít zásobník, ale vlastně ten pohyb, který jsem ukazoval, tak ten slouží k nabití. Takže co jsme si ještě k téhle pistoli neřekli, je to, že maximálně to lze plnit na 250 barů, kde to výrobce vyznačil tady na straně pistole. Ta pistole je taky vybavená pěkně provedenýma dřevěnýma střenkama. Opravdu ten úchop je dobrý. I když jsem si myslel na první pohled, že se to nebude držet dobře, ta pistole, tak teď můžu říct, že to padne do ruky. Co se týká celkové délky, tak to je 280 mm a kapacita zásobníčku záleží na ráži, ale bude tam 6 výstřelů nebo 7 výstřelů. Podle ráže, jestli se jedná o 6,35 nebo 5,5. Tak to bude asi všechno o těch technických detailech a pojďme se podívat na testování zbraně na nějakou střelbu tady na naší vnitřní střelnici. Nyní si otestujeme střelbu z pistole Evanix Viper. Máme na ní taky zavěšený FX radar, takže uvidíme i nějaké průměrné hodnoty. A aby jsme tady na těch 25 metrů dosáhli nějakého pěkného soustřelu, a aby jsme to taky otestovali, protože já opravdu nejsem střelec z pistole, takže to zkusíme prostě s podpěrou a uvidíme, co z toho vznikne. Střílíme samozřejmě s pevnými mířidly, kterými je ta pistole vybavena a nedávali jsme si tam ani kolimátor, protože jsme chtěli vyzkoušet, co dokážeme s těmi pevnými mířidly. Takže hodnoty, které jsme naměřili u té semiautomatické zbraně, úsťová rychlost je mezi 190 až 197, to znamená plus minus nějakých 7 až 9 metrů za sekundu, což už je víc. U dlouhé zbraně ve vysoké kvalitě tam čekáme ty hodnoty na polovině, to znamená plus minus 3-4 metry za sekundu. Maximální výkon u této zbraně je 23 joulů. My jsme ji měli natlakovanou na nějakých 250 barů a při té střelbě je nutno podotknout, že ta hlasitost je výrazná. Ty vole, mám úplně zalehlé uši, vole. Úplně, ale. Takže já určitě doporučuji si tam dát ještě jeden externí moderátor zvuku, protože ještě teďka mi zvoní v levém uchu při té střelbě. Opravdu se to zdá, ale když střílíte vevnitř, co s tou pistolí se dá střílet i vevnitř, tak tady se to dost rozléhá. A ten zvuk je potom dost hlasitý. Takže ty údaje, které jsme naměřili, nejsou vůbec špatné. Podíváme se na ten soustřel, uvidíme, co nám to nabídne na těch 25 metrů, jak moc jsme byli šikovní. Tak na to, že jsem z pistole nestřílel už delší dobu a opravdu je to vzdálenost 25 metrů, tak ten soustřel můžete vidět sami, že není špatný. Obzvlášť přes ty pevné mířidla, které mi v podstatě na tu vzdálenost moc neříkají. Snažil jsem se mířit na střed, ale jsem rád za tady ten soustřel. Opravdu to není špatné a podle těch testů, co jsme viděli u ostatních v zahraničí, tak třeba v Americe, tak pokud si na tu pistoli zvyknete, tak na to, že to je semiautomatická verze, tak opravdu to dokáže střílet přesně. Za mě je to super zábava, je perfektní, že to nemusíte přebíjet a je to zase něco jiného. Takže pokud se vám to líbí, tak určitě neváhejte a ty peníze do toho investujte, protože semiautomatickou pistoli jen tak na trhu nenajdete.